Navrhovatel Petr Novák si žil podle svého okolí značně nad poměry. Vlastnil několik bytů a domů a obzvlášť velkou péči věnoval své honosné chalupě v jižních Čechách. Rád v ní přijímal návštěvy, rád se chlubil drahým zařízením, bazénem, saunou, tenisovým kurtem i rozsáhlým pozemkem. Jak rád se chlubil svým návštěvám, tak nerad chalupu půjčoval. Výjimku udělal jen jednou, a to když za ním přišla jeho neteř, jestli by jí a její rodině nepůjčil chalupu v době, kdy tam majitelé nebudou. Když se ale vrátil, čekalo ho jedno velké a velmi nepříjemné překvapení. Jeho nově zbudovaná, luxusním dřevem obložená pergola byla úplně zničená. Za její opravu navrhovatel zaplatil 80 tisíc korun českých. A to je částka, kterou vymáhá po své neteři, neboť si myslí, že je za vzniklou škodu přímo zodpovědná. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Petra Nováka proti odpůrkyni Jiřině Pěkné, Rozené Novákové, o návrhu náhrady majetkové a nemajetkové újmy ve výši 80 tisíc korun dle paragrafu 2951 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se prosím. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Pane soudce, trvám. Nic se na tom nezměnilo. Zničila mi pergolu, škoda činí 80 tisíc. Na tom se nic měnit nedá. Děkuji, posaďte se. Navrhovatel byl už od mládí velmi průbojný. Nebal se riskovat a vždycky přemýšlel, jak a na čem nejlépe vydělat. Dařilo se mu i v emigraci, pro kterou se rozhodl v dobách ne příliš veselých. Domů se později vrátil jako velmi bohatý muž s mnoha skvělými kontakty do různých zemí světa. Jeho bohatství se dál rozrůstalo, jen s jednou věcí si nedokázal dost dobře poradit. A to byly rodinné vztahy, které se jeho odchodem do zahraničí značně zkomplikovaly. Stýkal se jen se svou neteří, ale i tenhle vztah dostal pořádné trhliny. Hrozně mě mrzí, že se to všechno takhle semlalo. Ono je to se Strejdou někdy těžký a byla jsem ráda, že spolu dokážeme plus minus vyjít, ale teď mě obvinuje z něčeho, co jsem neudělala a to není fér. Paní odpůrkyně, postavte se, souhlasíte s podaným návrhem? Ne, nevím, proč bych měla něco platit. Dobrá, posaďte se, děkuji. Odpůrkyně byla úplně obyčejná holka. Díky emigraci strýce přišel její otec o možnost slušného zaměstnání a skončil jako pomocný dělník. Od toho se odvíjela špatná finanční situace celé rodiny. Ani svatbou si moc nepomohla, ale ona hledala lásku a ne bohatství. Radost jí dělali především děti. Nápad strávit léto u vlastního strýce jí v určitém okamžiku připadal skvělý. Teď by ale nejraději vrátila čas. Těch 14 báječných letních dní bude asi draze vykoupeno. Tedy, pokud se jí nepodaří přesvědčit soud a strýce, že ona žádnou škodu za 80 tisíc nezpůsobila. Měl jsem zůstat věrný svým zásadám a nikomu nic už v životě nepůjčovat. V životě se mi to nikdy nevyplatilo a je tomu stejně tak i teď. Každý si o mě myslí, kdo ví, jaký nejsem boháč, ale to přece nikomu nedává právo stále po mně něco chtít. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, můj mandant požaduje po odpůrkyni a zároveň své neteři částku 80 tisíc korun českých za škodu, která vznikla během jejího pobytu na chalupě mého mandanta. Podotýkám, že můj klient poskytl celý objekt odpůrkyni zcela zdarma a nezištně. Ona i celá její rodina mohla využívat všeho, co dům a přilehlé okolí nabízí, tedy bazén, tenisový kurt, hřiště na minigolf a tak dále. Je pro nás nepochopitelné, že se odpůrkyně mému mandantovi odvděčila takovým způsobem, tedy že poničila část zařízení, které bylo její rodině k dispozici. Pro mého mandanta neexistuje žádné jiné řešení, než chtít částku 80 tisíc korun českých za opravu vzniklé škody po své neteři. Děkuji. Dobrá.
Pane navrhovateli, postavte se. Pojďme to tedy vzít hezky od začátku. Rád bych si vyjasnil váš příbuzenecký vztah s paní odpůrkyní. Je to moje neteř Jiřa, dcera mého bratra. Dobrá, tak v tom bychom tedy měli jasno. Vy jste majitelem několika nemovitostí, včetně rozlehlé usedlosti v jižních Čechách. Přesně tak, pane soudce. Tak, tam došlo k poškození majetku, ze kterého viníte svoji neteř a požadujete po ní 80 000 korun za vzniklou škodu. Je to tak? Je to tak. Zničila mi úplně funglnovou pergolu. Tak, to jsem rád. Pane navrhovateli, k jaké škodě došlo přesně? Došlo k tomu, že ta funglnová pergola byla zničená a ta škoda činí 80 000. A zaplatil jste za novou kolik? Když ta oprava činí 80 000. Rozumím, pane soudce, ta pergola stála 250 000. To je poměrně dost peněz. Pane soudce, já si potrpím na kvalitu a jen tak bych nekoupil nějaký krám z hobby marketu. To raději nic. Dobrá, pane navrhovateli, jak přesně k té škodě došlo? Netuším, nebyl jsem u toho. Nebyl jsi u toho, hlavně, že víš, že jsem to byla já, viď? No, proč bych to nevěděl? Klid, paní odpůrkyně, vy slovo dostanete. Prosím, pane navrhovateli, odpovězte mi znovu na tu otázku, na kterou jsem se vás ptal, tedy jak k té škodě došlo? Pane soudce, skutečně nevím. Já jsem z dobré vůle a nezištně půjčil dům své neteři a odjel jsem na dovolenou. No a mohl tu pergolu zničit někdo jiný? A v té době tam ale pochopitelně nebyl někdo jiný než moje neteř. Jakým způsobem, pane navrhovateli, byla ta pergola zničena? Jak jsem řekl, potrpím si na kvalitu a na luxus. Pergola byla vytvořená z prvotřídního dřevěného materiálu a byly tam vytrhané dřeva. A to, co nestačili vytrhat, tak posprejovali. Pane předsedo, pane soudce, ta pergola byla precizní práce na míru. Dobrá, pane navrhovateli, vy jste opravdu přesvědčený o tom, že to udělal někdo z její rodiny, tedy z rodiny paní odpůrkyně. Nemohli opravdu tu pergolu poškodit vandalové nebo někdo jiný? Nemyslím si, pane soudce, jsem o tom přesvědčen. Dobrá, to soudu prozatím stačí. Váš výslech skončil, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, prosím, předneste váš návrh. Vážený soude, moje mandantka je slušně vychovaná dáma, to bych rád řekl hned na úvod. Neměla a nemá naprosto žádný důvod k tomu, aby ničila majetek, ať už by patřil komukoliv. Zkrátka to nemá v povaze, stejně jako nikdo z její rodiny, se kterou trávila čas na chalupě svého strýce. Plně si uvědomuje, že k ní byl strýc se zapůjčením objektu ohromně velkorysý a moje klientka je mu za to velmi vděčná. Sama si nedokáže vysvětlit, jak k poničení pergoly došlo, ale přísahá, že ani ona, ani nikdo z rodiny nemá s touto záležitostí absolutně nic společného. Návrh na náhradu vzniklé škody tedy považuje za absurdní. Děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Co nám můžete k celé té situaci říci vy? Za mě se vyjádřil pan zástupce. Já opravdu s touhle věcí nemám nic společného. Netuším, proč bych něco takového vůbec měla dělat. No, ani vy, ani nikdo z vaší rodiny, ano? Panebože, mýmu synovi je 6, dceři jsou 3 roky. Myslíte si, že by byli schopní vylámat a vyrvat nějaký dřeva? Ale teď tam s tebou, pokud vím, byl tvůj manžel a jeho mladej z prvního manželství. To už je pořádný chlapák, že? Prosím tě, Petře, vzpamatuj se. Proč bychom něco takového vůbec dělali? Víš, jak my jsme byli rádi, že tam vůbec můžeme bejt? Kolik je vašemu nevlastnímu synovi, paní odpůrkyně? Je mu 19, ale přijel tam za námi jenom na skok. Přespal jednu noc a jel zase zpátky. No a nemohl to udělat v noci, když vy jste spali? Ne, nemohl. A jak to můžeš vědět? Protože druhý den ráno bylo všechno v pořádku. Paní odpůrkyně, napadá vás, jak se to tedy
všechno mohlo stát? Ne, nenapadá mě vůbec nic, teda kromě toho, co jste vy řekl, pane soudce, že to prostě byly nějaký vandalové. Já nic takového netvrdím, jenom jsem to zmínil jako možnou variantu. Každopádně soudu to prozatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, máte vy nějaké otázky na paní odpůrkyni? Ano. Tak postavte se zase, prosím. Paní odpůrkyně, mohla byste soudu říci, jak vycházíte se svým strýcem? No, já si myslím, že jsme byli se strýcem docela v pohodě. Jako ne, že bychom trávili společně Vánoce, jezdili společně na dovolenou a tak, ale občas jsme si zavolali a občas jsme je zašli na kafe. To znamená vždy. Jak teď, předtím, stále jste byli v dobrém kontaktu. Jak často jezdíte ke svému strýci na chalupu? No, nejezdíme tam nějak pravidelně, spíš tak čas od času. A to léto, to znamená, kdy došlo k té nehodě s pergolou, jestli to takhle můžeme nazvat, tak to jste tam byli poprvé? Ano, byli jsme tam poprvé a vlastně si myslím, víte, on strejda si tam takhle jako nikoho moc nepouští, takže já si myslím, že jsme byli úplně první, kdo tam byl. Já se vás teď zeptám, s tím nápadem tedy, abyste tam jeli poprvé, tak ten nápad vyšel z vaší strany nebo nabídka vyšla ze strany vašeho strýce? Byl to můj nápad, evidentně teda blbej. No a jak vás to tedy napadlo, jak jste na to přišla nebo... Bavili jsme se prostě, co budeme dělat o prázdninách a vzhledem k tomu, že já jsem na mateřský dovolený, ano, máme hypotéku, nemáme peníze, tak jsme si říkali, že by bylo. Takže jste zneužili dobroty tady vašeho strýce a přijeli jste na jeho chalupu, kde v podstatě jste udělali škodu, ale to se k tomu vrátíme až za chvíli. Jak reagoval váš strýc na to, že vám tedy, že jste tedy vy přišla s tím návrhem, že tam chcete jet. Co vám na to řekl? No, myslím, že se mu do toho moc nechtělo. A proč? Protože... Já vám pomůžu. On zřejmě s půjčováním z vaší strany nemá úplně dobré zkušenosti. Vy jste zhruba asi před 5 lety jste si půjčila od svého strýce dost velkou částku peněz, je to tak? Ano. Můžu se vás zeptat, jestli jste už tu částku vrátila? Samozřejmě, že jsem ji vrátila, ale co to má společného s tím? No, ale já vám na to odpovím hned. Vy jste s tím vrácením otáleli. Trvalo vám to poměrně dlouhou dobu, než jste peníze vrátili? Ano. Tehdy jsme se dostali do těžkých situací. Já jsem musela odejít z práce, měla jsem rizikové těhotenství a potřebovali jsme zaplatit zálohu na byt. A ten starý byt se nám nepodařilo prodat, takže to trvalo trošku díl, než jsme mysleli. Takže vlastně málem váš strýc ty peníze nedostal. Málem je nedostal, teď jste mu způsobili škodu za 80 000 korun. Já bych to nazvala možná, teda promiňte, ironicky, za dobrotu na žebrotu. Víte, tehdy jsme za to opravdu nemohli, jako těhotenství, rizikový těhotenství se nikdo nevybírá, ani nevymýšlí. Já jsem se dozvěděla od lidí z vesnice, promiňte, ta vesnice je poměrně malá, všichni se tam velice dobře znají, že jste v den, kdy došlo k té nehodě, spolu se svým, jak jste tvrdila, 19-letým nevlastním synem, jste trávili čas a vy jste tam spolu nakoupili v místní samoobsluze poměrně velké množství alkoholu. Je to tak? Ano, udělali jsme si prostě večírek, bylo léto, seděli jsme u krbu, grilovali jsme maso, je na tom něco špatného? No, na tom není nic špatného, ale pokud toho alkoholu je takové velké množství, tak může dojít k určité nehodě. Ta společnost ztrácí zábrany a prakticky napadají vás různé myšlenky, vy jste bez peněz, váš strýc má velké množství peněz, které možná do konce svého života neutratí, takže mohly vás napadnout tyhle ty ne úplně pozitivní myšlenky? A kdyby mě tohle napadlo, tak tam budu ničit něčí majetek. A konec konců na tom večírku byl i pan správce majetku mého strýce. Myslíte si, že by se jen tak díval na to, jak tam ničíme pergolu? No tak pana správce budeme mít ještě příležitost se určitě zeptat. Já děkuji a v tuhle chvíli nemám další otázky. Pane právní zástupce, odpůrkyně, můžete klást otázky své mandance. Prosím, postavte se. Děkuji.
Paní odpůrkyně, váš strýc je velmi zámožný člověk. Vy sama přiznáváte, že na tom finančně nejste úplně nejlépe. Jak jste se cítila v domě vašeho strýce? No upřímně, trochu jako Alenka v říši divu. Víte, ono totiž 90% věcí, co má strejda v domě, si my v životě nebudeme moc dovolit. Jako já na to nebudu mít nikdy peníze. A popravdě, většinu těch věcí jsme ani neuměli používat, nevěděli jsme, jak se co zapíná, jak se co používá, jako třeba ano. Záchod. Nebo prosím. No on tam má strejda takový záchod, on to není ani záchod pomalu, ono je to taková jako vědecká laboratoř, nebo co to je, ono vám to prostě vyhřeje zadek, má to teda vyhřejvaný prkínko, ono vás to opláchne, namasíruje a já nevím co všechno, prostě pro nás to byly úplně druhý Vánoce, hlavně pro děti, ale stejně jsme radši používali ten záchod v prádelně, ten byl úplně obyčejný. Dobrá. A pardon. Co všechno jste na chalupě vašeho strýce využívali? Tenisové kurty, saunu? No, nějaké další věci. Vlastně jediný, co jsme uměli používat, byl ten bazén. No a ten taky dostal pořádně zabrat. A ten bordel kolem jste si taky laskavě mohli po sobě uklidit. A to by vám asi upadly ručičky. Pro boha, že to jo? Pořád máš? Já jsem den před odjezdem uklízela jako kretén. Kolem toho bazénu, kolem toho baráku, všude, na zahradě. Celý jsem to tam vycídila, vypíglovala. Já takhle neuklízím ani na Vánoce. No tak tím se raději ani nechlup. Dobrá, vraťme se k tomu, jak jste se v domě vašeho strýce cítili? No, jakoby, víte co, bylo to úplně v pohodě, hlavně třeba pro děti a tak, ale, no. Když jsme vlastně před nějakým časem spolu hovořili, tak jste mi řekla, že váš strýc před vámi i nějaké věci schoval. Ano, když jsme tam přijeli, tak jsem zjistila, že vlastně strejda před námi některé věci schoval. Normálně tam mají porcelánový servis ve vitríně a když jsme přijeli, tak ten byl pryč. Obrazy ze stěn byly sundaný. Mají tam taky nějaký ty historické zbraně, ty tam taky nebyly, takže mě v tu chvíli připadalo, že si strejda myslel, že ho tam asi jedeme vykrást, nebo já nevím. Mhm. Ale Jiřo, šlo o sběratelské kousky a ty máš dvě malé děti, takže jsem měl strach, aby náhodou něco nerozbili nebo aby se nezranili o ty šavle. A prosím tě, nehledej problémy tam, kde nejsou. Já nehledám problémy, já jenom říkám, že mě to logicky trochu urazilo. No a když tě to urazilo, tak jste se měli sebrat a odejet. A bylo by po ptákách. A já jsem tady nemusel sedět a hádat se tady o 80 000. Pokračuj. Dobrá. Mně to vlastně stačí v tuto chvíli na mou klientku, ale rád bych položil pár otázek panu navrhovateli. Dobrá, posaďte se, pane navrhovateli. Postavte se, prosím. Pane navrhovateli, několikrát zde zaznělo, že vy svůj dům, nebo chcete-li chalupu, nikomu nepůjčujete. Proč jste udělal v případě mé mandantky výjimku? Pane právní zástupce, přimluvila se manželka. Má pro Jiřu tak trošku slabost. Víte, my máme syna, který ze závažných zdravotních důvodů nemůže mít děti a Jiřka má dvě malé děti a to na mou manželku zapůsobilo. Takže žádný jiný důvod v tom nebyl? No a pak jsem si říkal, když odjedeme pryč, proč by v tom domě nemohl někdo být? A kam jste odjeli? Do Řecka. Tam máme taky dům. A dokonce manželka říkala, že bychom Jiřce a dětem mohli ten dům půjčit. Ale v žádném případě, po tom, co jsem se vrátil a viděl jsem, co se stalo, ruce by mě musely upadnout, kdybych to udělal. A není to také, nepůjčil jste ten dům náhodou kvůli tomu, že máte tak trochu výčitky svědomí? Výčitky? Jaké? No, pokud já vím, tak moje mandantka je jediná, se kterou se vlastně s vaší rodiny bavíte. Ani s vaším bratrem, jejím otcem se nebavíte, ani s nikým jiným se nestýkáte. Nemáme si co říct. Nebo naopak, možná vaše rodina si nemá co říci s vámi, pane odpůrce. Navrhovatel. Pravda, vztahy jsou poněkud napjaté, ale jsou to všichni vyžírci a nejraději by prostě nastavovali ruku, abych pořád něco dával. V žádném případě. A dobrá, pane navrhovateli, kde jste přišel k tak královskému bohatství? Viděl jsem to všechno. Všechno jste vydělal. Část z toho pravděpodobně i v zahraničí, kam jste emigroval. Ano, odešel jsem do Jihoafrické republiky, tam jsem makal jako šroub. Ano. A chalupa a veškerý můj majetek je toho výsledek. A co je na tom špatného, že umím roztočit peníze? Samozřejmě nic. Mohl byste mi nějak blíže specifikovat, jak co následovalo po té, co jste se vrátil do naší vlasti? Když jsem se vrátil, všichni čekali, že budu rozdávat.
Když se tak nestalo, otočili se ke mně zády a všichni svorně dokázali jednu věc. Umít mě tedy pomlouvat mě, pane soudce. Pane navrhovateli, volte prosím přiměřená slova. Jste v soudní síni, pokračujte. Prosím. Pane navrhovateli, nebylo to náhodou také kvůli tomu, že vaše rodina si kvůli vám, respektive kvůli vaší emigraci, dost vytrpěla? Například váš bratr kvůli tomu přišel o práci, neustále ho vyslýchala policie a poté skončil ve firmě, kde pouze pracoval s plechy. A to, pokud vím, tak chtěl být architekt, takže měl před sebou poměrně hezkou budoucnost. No to jsou všechno keci. Vždyť u těch plechů je pořád. Kdyby chtěl, tak si svou práci sežene. Ale můj bratr, ten si libuje v tom, že jeho bratr, tedy já, se mu zkazil život a on je tou chudinkou. A nakonec, když ještě žili naši rodiče, tak samozřejmě stáli na jeho straně. Protože se o ně staral, o maminku i o tatínka. A kde jsi byl ty? Ty jsi se akorát přiřítil se svýma penězma, dělal jsi tam frajera, utrácel za chlast, za dě... A čas na ty rodiče jsi si vůbec nenašel. A když už jim bylo nejhůř, přišel jsi se s nima aspoň rozloučit? A to mi říká ta, která ode mě půjčila, měla půjčenou chalupu, která za mnou pořád chodila. Stejdo, pomoc! Jste všichni stejný. Pořád byste jenom brali. A tak je to pořád. To není pravda. Můj tatínek ti zachránil půlku peněz, co jsi měl. Když tě vytáhl ze všech těch putyk a dával na tebe pozor, než jsi se dal trochu dokupy prostě. Co ty o tom můžeš vědět? Byla jsi malá holka a to ti všechno nakukal ten nafoukaný brácha, tvůj otec. Děkuji, pane navrhovateli, já nemám více otázek. Dobrá. Paní právní zástupkyně navrhovatele, můžete v této chvíli klást vy otázky svému mandantovi. Postavte se opět. Takže, pane navrhovateli, ano. Postavte se. Takže pane navrhovateli, dle mé představy jste velmi velkorysý člověk. Vaše neteř vás vykreslila jako bezcharakterního nelidu, snad alkoholika, tedy její otec, tedy váš bratr vás tedy zachránil. Mohl byste k tomu se nějak vyjádřit blíž? Ano, já samozřejmě vím, že můj bratr potřeboval pomoc a já jsem se snažil mu sehnat i práci. Ano. A jakým způsobem, jakou práci jste mu, jestli víte, můžete říct? Že studoval architekturu, ano. A jeden můj známý potřeboval udělat architektonický návrh, tak jsem bratra poprosil, aby ten návrh udělal. Uh-huh. Chtěl jsem ho prostě vrátit do hry. No a můžete říct, jak to dopadlo? Samozřejmě. Trvalo to 8 let a návrh dodnes nemám na stole. Mimochodem, ten dům už dávno stojí, je v něm krásný domov důchodců a já jsem se na tom finančně pochopitelně spolupodílel. Tak, to je jenom tedy pro vykreslení situace. Vrátíme se tedy k problému věci. Vaše neteř vám poničila pergolu, tedy škoda činí 80 tisíc korun. Můžete říci, zda se jedná pouze o částku 80 tisíc korun, kterou jste na to vynaložil, nebo další finance? Samozřejmě, protože další částka je vynaložená za práci a to je 20 tisíc. Ale tady se zase přimluvila manželka, protože říkala, že i tak ta finanční částka bude pro ně dostatečně vysoká. A vy jste ochotně souhlasil? Ochotně ne, ale jak říká manželka, mě přemluvila, protože víme, že mají dvě malé děti. Prosím tě, nehraj si tady na nějakého strýčka Fida, vždyť je to dojemný úplně. Já se vás zeptám, pane navrhovateli, to znamená, že vy byste byl i ochoten přistoupit na splátkový kalendář vůči paní odpůrkyni? Proč ne? Já nejsem konec konců takový necité, jak se tady snaží někdo ze mě udělat. Tak jo, děkuji. Já nemám další otázky na svého klienta. Dobrá, děkuji. Posaďte se. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává paní Věru Šmídovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak
Můj manžel, jmenuji se Věra Šmídová a můj manžel je správce objektu pana navrhovatele, spíš teda sídla bych řekla. A paní odpůrkyni moc neznám. Poznala jsem ji, až již přijela na chalupu k panu navrhovateli a do té doby jsem ji viděla tak jednou, dvakrát a to ještě z dálky. Takže paní odpůrkyni de facto neznáte. Ne, moc ne. A co o celé té věci soudíte vy? No, že by se tady mladá paní měla stydět za to, jak se chová, že zneužívá dobroty. Já nikoho ani ničeho nezneužívám, pro boha. Ale prosím vás, teď vám to kouká z očí, jak jste vypočítavá a prolhaná. Paní svědkyně, vy si nepřipouštíte, že by tu škodu mohl udělat někdo jiný? No to ani náhodou. Nikdo jiný, než oni tam nebyl. Určitě to udělali oni. A držej se hesla zapírat, zapírat. To je jim podobný. Děkuji. Byla jste pozvána na žádost strany navrhovatele. Paní právní zástupkyně navrhovatele, můžete klást svědkyně otázky. Tak, dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, vy pracujete pro mého mandanta, nejen vy, ale i váš manžel. Je to ano. Tak. Můžete říci přesně, jakou práci děláte vy, jakou práci dělá váš manžel? No, máme to rozdělený. Já dělám takové ty ženské práce, když pan navrhovatel odjede, tak uklízím, když mají přijest, tak nakoupím. Uh-huh. Starám se o zahradu, zalévám kytky a manžel, ten se stará o bazén, o kurty a seká trávu. Můžete nám říci, jak dlouho pracujete pro mého mandanta? Zhruba tak 5 let. Takže můžete říci, že ho velmi dobře znáte? Určitě. A jak na vás působí, co si myslíte? No, je to skvělý člověk. Nešetří penězi na někom, ani na nás, ani na rodině. Rodině se plně věnuje a kupuje jim to nejlepší, co může. Krásný oblečení, telefony, počítač, no je úplně skvělý. Teď nedávno koupil synovi nový auto. Aha, tak to je opravdu velkým grantem. Ano, jo? Ano. A je i vůči vám tedy takový. No řekla bych grantem, ale posle se velice, velice pečlivě stará jak o rodinu, tak o svůj personál. Můžu se vás zeptat na váš názor, co si myslíte o tom, že půjčil chalupu zde paní odpůrkyni? No to je právě to. Já jsem si říkala, že náš pán zase dělá nějakou dobročinnou věc. A bohužel se to úplně pak obrátilo. Úplně to vzalo jiný konec. Můžete to zkonkretizovat? Jak to myslíte? No, víte, já jsem slyšela, že po vesnici tady paní odpůrkyně říká o panu navrhovateli hrozný věci, že o něm drbe a že prostě roznáší takový pomluvy šílený. A můžete... Co si to vymýšlíte? Co si to vymýšlí? Ale nevymýšlím. Vždyť je to pravda. Všechno je pravda. Můžete říct si přesně co? Co jste slyšela? Slyšela jsem, že pan navrhovatel a jeho manželka jsou snoby, že nemají vkus, že prostě si obléknou oblečení, vůbec jim je jedno, jak v tom vypadají, ale hlavně, že je drahý, že paní Nováková si nechá šít šaty od nejlepších návrhářů a že v tom vypadá příšerně, že v tom vypadá jako přerostlá husa. Ježiši, co to plácáte? Jako přerostlá kachna a že prostě hlavně, aby měli všechno drahý a že to ani neumí nosit. Takže podle vás tedy je v podstatě ten vztah ze strany paní odpůrkyně vůči panu navrhovateli v podstatě, bychom mohli říci, neupřímný. Ano, je to vlastně, tak. Je to hra, ona se ho snaží pouze získat a ještě to nejhorší je, že ho vlastně na veřejnosti pomlouvá. Ano, to jste řekla přesně, ano. Ano, dobře, tak já děkuji, já nemám v tuhle chvíli další otázky na paní svědkyni. Dobrá. Pane právní zástupce, odpůrkyně, můžete klást svědkyni otázky. Paní svědkyně, chodila jste uklízet a pomáhat na chalupu pana navrhovatele i v době, kdy tam byla moje mandantka? Ne, moc ne. Proč ne? No, protože paní odpůrkyně řekla, že tam nemusím chodit, že se o všechno postará, tak co bych tam dělala? Což dodržela a vy jste měla prakticky volno, je to tak? No. Tak to se zasloužím. Tak to jste měla určitě radost, že nemusíte každý den zalévat květiny, starat se o tak rozlehlou zahradu. Byla to pro vás určitě úleva. No jistě. Přišla jste si zaplavat? No jistě, že to byla pro mě úleva. Pro koho by to nebyla? A zaplavat jsem si byla taky. Byla jste si zaplavat. Takže jste tam byla ve společnosti mé mandantky, jejich dětí, jejího manžela. Byl tam i váš muž? No určitě, samozřejmě, když tam dělá, proč by tam nebyl?
Takže po práci si se taky zastavil u bazénu, stavili jste se, nebo zůstali jste tam i na večírek, na grilování, trochu ano. Jste se napili, byla dobrá zábava, že? No ano, a co? A pak jste zjistila, že váš muž a moje mandantka někam zmizeli. No a co, to mě bylo úplně fuk. Nebylo vám to vůbec fuk, protože vy už jste to odpoledne viděla, že váš muž pokukuje po mé mandance, že na ní doslova může oči nechat. A jaké to muselo být teprve pokoukání, když jste byli všichni v plavkách, že? Prosím vás, mluvíte o plavkách, kdybyste ji viděl. Jedna šnůrka vepředu, druhá šnůrka vzadu. Tam mohla být rovnou nahá, coura jedna. Takže když jste to zjistila, že tam nejsou, byla jste hodně rozčilená. Hledala jste je, volala jste na ně, kde se je nakonec našla? No to je právě to, co mě jako na paní odpůrkyni vadí. A nakonec i na mým manželovi. Našla jsem ji, jak sedí pod pergolou, pijou šampíčko a hyňají se jak blbý. Ano, a vy jste uraženě poté odešla domů a od druhého dne jste po celé vesnici rozhlašovala, jaká je netest pana Nováka, cituji, že vám svádí manžela a navíc, že je to nevděčná, opět cituji, svině, protože pana Nováka, majitele rozsáhlé nemovitosti, pomlouvá způsobem, který se nám před chvíli vylíčila. No a co, je to pravda, je to chodí mi za manželem. Klid, klid, paní svědkyně, já vám udělím pořádkovou pokutu, pokud se nezačnete mírnit ve výrazech. Buďte tak hodná a uvědomte si, že jste v soudní síni, ano? Já vím, ale emoce jsou silnější. Emoce mě v tuto chvíli vůbec nezajímají. Chovejte se slušně. Prosím, pokračujte. Já už mám pouze konstatování. Paní svědkyně, vy jednoduše na moji mandantku žárlíte a proto se jí snažíte vykreslit jako osobu, která pomlouvá pana navrhovatele, což vůbec není pravda. Jen pro vaši informaci, já jsem se zastavil u vás na vesnici a tam jsem si od lidí zjistil a nikdo, jeden jediný člověk neslyšel, že by moje mandantka jakýmkoliv způsobem pana navrhovatele pomlouvala. To je vše. Děkuji. Děkuji. Váš výslech skončil, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává Jana Šmída. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, jaký je váš vztah k účastníkům jednání? No, vztah je takový, že tady pan Novák, že se starám vlastně o usedlost pana Nováka, jsem správce té usedlosti. A staráte se, dobře. Děkuju. A tady s paní odpůrkyní se znám z pobytu na usedlosti pana Nováka. No a to si hned na ní musel čumět, že jo? A slintat jako pes? No samozřejmě. Je to normální chlap. Ale v dlouhý době jsem se tady prostě normálně mohl pobavit s někým. Takhle se ani na mě nekoukáš. Je to s tebou hrozný už. A paní pěkná je pěkná, milá. No to je teda pěkná, nechci no říct co. Moc ne. Ano, je pěkná, jinak paní svědkyně, vy jste prostor už měla k výslechu, buďte tak hodná a nerušte výslech. Pokusím se, děkuju. Dalšího svědka, já také děkuji. Pane svědku, co si o celé té věci myslíte vy? Myslíte, kdo zničil tu pergolu? Ano. No, já si myslím, že určitě tady paní odpůrkyně to neudělala. Cože? Vzhledem tomu, že no tak je to má charakter, prostě je to milý člověk. Prosím tě, jak to můžeš vědět? Tak jsi viděl poprvé vidím, a už takhle normálně oni to jak má slušně vychovaný děti třeba. Ale já se, pane svědku, chci zeptat, přilehlý pozemek kontrolujete a máte ho na starost. Během jejího pobytu tam k ničemu nedošlo? Nebyl žádný problém? Ne, byl to úplně normálně standardní den, poklidný den a děti pobývaly po zahradě a paní odpůrkyně koukala na ně, aby něco nerozbili. Taková prostě klasická slušná rodina mi to přišlo prostě bez nějakých jako bez nějakých problémů. Bez nějakých problémů. Dobrá.
Pane svědku, vy jste byl pozván na žádost paní odpůrkyně. Pane právní zástupce odpůrkyně, můžete prosím klást svědkovi otázky. Ano, děkuji. Pane svědku, vy pracujete pro pana navrhovatele, ale dnes tu, jak si stojíte proti němu, sečíte ve prospěch mé mandantky. Můžu se vás zeptat, proč? No, protože si nemyslím, že to by udělala ona, že byla schopna takový věci, nevím, z jakého důvodu vůbec, jako a kdo to teda záhada udělal? Prostě, jako, jak je to možný? Ano, já se vás zeptám. Jako, to není možný, aby to... Aby to byla ona. Dobrá. Kdy jste byl naposled před příjezdem pana majitele zkontrolovat vlastně dům a pozemek? No, byl jsem tam v pátek a v sobotu ráno odjela paní odpůrkyně, paní Pěkná, odjela domů. Pryč? Domů, ano. Pryč. A ještě ten den jsme si volali a říkala, že zalila všechny kytky, ano. Zamkla barák prostě, zapla alarm a jo, a v neděli vlastně přijel pan majitel. Takže pokud tomu dobře rozumím, tak ten incident se musel odehrát buď to během soboty, nebo sobotní noci, respektive nedělního rána. Ano, je to tak. Já si myslím, že jo. A vy jste tvrzení mé mandantky, že je vše v pořádku, když vám telefonovala. Vy jste tomu věřil? Tak já si myslím, že tedy jakoby jsou tady nějaký příbuzenský vztahy, je to rodina, ne? Tak je to netest tedy pana Nováka, tak ano. Snad tam nějaká důvěra je, ne? Tak z toho vycházím, že když mi řekne tady paní odpůrkyně, že jo, neteř, ano, tak je tam nějaká vazba, tak asi to bude v pořádku. Takže jste tomu věřil. Takže já jsem tam vlastně ani nejezdil potom. Mm-hmm. Vy jste s mojí mandantkou vlastně se tak nějak si porozuměli, když to řeknu kulantně. No, tak říkám, po dlouhý době jsem si konečně s někým sympatickým popovídal a bylo to super. A učil jsem mi sekačku. Sekala trávu, úplně se do toho zamilovala, teda. To jsem byl překvapený. No, ale tak je to tím, že prostě, jako když si vzpomínám, co mi říkala, tak je to tím, že vlastně řekla mi, že tím vlastně odpočívá, relaxuje toho města, jako města. Mm-hmm. Svěřila se vám i s tím, že to jaksi mezi, ten vztah mezi jejím otcem a jejím strýcem není jaksi ideální? Zmínila se o tom, ale já myslím, že tu jako takových různých sporů v rodinách je spoustu a nebylo to nic dramatického. Teda, co by člověk, ty seš ukecaná, to je neuvěřitelné. Co by člověk jako měl nějak hodit. Co je komu potom? Mhm. Dobrá, děkuji, já nemám více otázek. Ano, dobrá. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, máte vy nějaké otázky na svědka? Pane svědku, můžete nám říci, jak je zabezpečen dům mého klienta v době jeho nepřítomnosti? No, je tam bezpečnostní ochranný systém, který je napojen na městskou policii. Dobře, já se vás zeptám. Ten bezpečnostní systém se vypíná jak? No, klasicky číselný kód. Uh-huh. Můžete nám říci, kolik lidí zná tu číselnou kombinaci? No, tak samozřejmě pan majitel, ano. Že jo, já, protože tam chodím. Tady paní odpůrkyně, protože tam byla na výletě a moje žena, která prostě tam chodí, ano. Občas uklízet. Nikdo jiný to nezná. Ne, můžeme ne, říci. Nevím, to znamená, nevím. Že to dobře spočítám, tak jste čtyři. Tedy pan přesně navrhovatel, dá. Paní odpůrkyně, vy jako svědek a vaše žena jako svědek. Přesně tak, nevím o někom jiném. To znamená, že vy, když ten systém vypnete, tak se volně můžete pohybovat po prostoru celého objektu, to znamená volně chodit na tenisové kurty, do bazénu, pohybovat se v domě, ano. Na zahradě, kolem pergoly, vůbec není žádný problém. No ale v tom případě mě napadá jediná věc, že vlastně vandalové tohleto nemohli způsobit, protože v tu chvíli by se to objevilo nebo ukázalo na služebně policie. Je to tak? No, s tím souhlasím, no. No, určitě. Tak pojďme tedy vylučovací metodou si tuhletu věc objasnit. Takže můj mandant byl tehdy na cestě z Řecka. To znamená, že je vyloučené, že by
ještě přijel na chalupu, tam by to vypnul, jo, a vlastně to je absurdní situace. Je to tak, souhlasíte. Ano, takže jdeme dál. Druhá je paní odpůrkyně. To jste tady před chvíli říkal, že za tu dáváte ruku do ohně. Tak ruku do ohně to... I když vlastně jo. Já vidím prostě v téhle ženě jako charakter velký. Naprosto věříte, myslíte si, že to není... Věřím. Jako přesvědčil jsem se o tom jako z mnoha maličkostí třeba, Dobře. Takže v tu chvíli, když tohle tvrdíte, tak zbýváte pouze vy a vaše žena. No to snad nemyslíte vážně, jako chcete tím naznačit, já to myslím že úplně jsem vážně. Já to zničil, tu pergolu? No tak pokud jste to nebyl vy, takže tři lidé odpadli, takže v tu chvíli zbývá už pouze vaše žena. Nikdo jiný už vlastně tuhletu číselnou kombinaci neumí prostě zrušit. To je poměrně velká řada čísel. No, to jo, no. Tak... To si jen tak jako nikdo nezapamatuje, pokud to nezná, že jo. Nedá se to nějak blafovat. Tomu rozumím, no. Takže můžete to nějak vysvětlit? Víc možností už no, není. No, moment, já se zeptám. Věro, prosím tě, kdy to bylo, když... A co? Jak jsi si pořezala tenkrát? Ježišmarja, tak jsem se pořezala. Víš, kolikrát jsem se pořezala a ty se ani o tom nevěděl, prosím tě. No moment, počkej, to bylo tou dobou, jak jsme měli jet na tu dovolenou. A to bylo po tom pobytu. Potom, když paní odpůrkyně, paní Běkná, když byla na té chatě. Kde? A ty jsi byla pořezaná a my jsme byli, že se půjdeme koupat. A ty jsi říkala, že nebudeš do vody, že máš, že se bojíš, že chytneš infekci. Prosím tě, můžeš být sticha, mlč. Jaký sticha? Ale buď sticha. Teď je to jasný, teď je to jasný. Plný zuby. Ty tady chceš hodit na paní odpůrkyně, na paní Pěknou tyhle ty všechny věci? Paní Pěknou, paní Pěkná je pěkná mrcha. Paní svědkyně, já jsem vás upozorňoval, ať se chováte slušně, postavte se. Opravdu, tohle je poslední napomenutí. Pokud se budete takto chovat, udělím vám pořádku. Ale jak mám tady vysvětlit? Mě to prostě štve, ona mi chodí neustále za chlapem. Já za nikým nechodím, já mám vlastní rodinu. A s vaším mužem jsem se jenom povídala, nic jiného v tom opravdu nebylo. Není pravda, nadbíháš. Je to tak. Nadbíháš mu. Už tenkrát, když jsme byli v tom obchodě, jsem mu kupovala jeho oblíbený pití. Dejte mi ten rum, co má Honzíček rád, jak puberťačka normálně. Ale Honzík uvědom si, že Honza je můj muž. Ale Honzík je přeci i můj nevlastní syn. A měl ten večer přeci přijet, vždyť to víte, vždyť si to pamatujete. Ne, já jsem to nepamatuju. A on má rád Kuba Libre. A co se do toho dává? Rum. Ticha. Takže vašeho muže mám opravdu ráda, ale jenom jako kamaráda. A ten rum jsem kupovala opravdu někomu jinému. Tak, vy se posaďte, jinak vás poprosím, abyste neříkala svému muži, tedy panu svědkovi, aby byl sticha, protože ten je povinen teď odpovídat paní právní zástupkyni na otázky. Ano? Takže jestli bude mluvit nebo nebude, o tom rozhodneme my. Prosím, paní právní. Já bych se ale v tuhle chvíli ráda zeptala paní svědkyně, jestli byste to mohla rozvést s tím úrazem, který se vám stal s rukou. Jak vlastně jste k tomu přišla? No, už jsem všeho měla plný zuby. Byla jsem ze všeho vytočená. Furt jsem měla před očima, jak můj manžel sedí pod tou pergolou tady s paní odpůrkyní, jak tam cukrujou, pijou šampíčko, hněj se jak blbý. Záviděla nebo? Nech mě domluvit. Já říkám, co jsem viděla a co mě štvalo. A pak jsem v jednom časopise četla o podobném případě, že někdo někomu něco zničil a musel to zaplatit. Mm-hmm. Takže jste dostala nápad, vymyslela jste plán. Jo, ano, máte pravdu. Vymyslela jsem plán, protože jsem si myslela, že pan navrhovatel s odpůrkyní vyrazí dveře a ona už se ani nepáchne. Ale to jste vlastně nemohla jaksi zvládnout všechno sama. Kdo vám pomáhal? Máte pravdu, sama jsem to nezvládla. Někdo by pomáhal, ale kdo to vám neřeknu. Ne? Stačí, že jsem maléru já. Dobrá. Trošku se nám to tady
Paní právní zástupkyně, navrhovatele zvrhlo. Máte ještě nějaké otázky? No, nemám, děkuji. Já v tuhle chvíli si myslím, že je to naprosto dostačující, pokud ještě nechce něco říci pan svědek, no, doplňující odpověď. To jsem nečekal tohle. No, mě to nemrzí, protože za to můžeš ty. Jak za to můžu já? Kdyby si takhle neblbnul, tak se to nestalo. Dobrá, váš výslech je u konce, pane svědku. Vy se posaďte a vy se můžete... Děkuji, já nemám další otázky. Také posadit. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Ne, děkuji, nemám. Protistrana? Nikoli, nemáme. Soud prohlašuje dokazování za ukončené. Budeme pokračovat závěrečnými návrhy právních zástupců. Dávám nyní prostor právní zástupkyni navrhovatele, aby přednesla závěrečný návrh. Takže vážený soude, po krátké poradě s mým mandantem jsme se na základě nových informací rozhodli vzít návrh zpět. Po důkladném uvážení všech okolností se rozhodl můj mandant částku 80 tisíc korun českých za způsobenou škodu nepožadovat ani po své neteři, paní Pěkné, ani po paní Šmídové. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se. Opravdu jste se rozhodl vzít svůj návrh zpět? Ano, pane soudce, je tomu tak. Má neteř Jiřina nic neudělala a myslím si, že je čas tyto rodinné třenice nějakým způsobem vyřešit. No a ta škoda, paní Šmídová, vy jste to vymňoukla. No prostě už se to stalo, co mám dělat? Nic po vás chtít nebudu, ale vy si to u mě odmakáte. No to je samozřejmě. A já se s tebou rozvedu. No to budu jedině ráda, protože slintáš za každou ženskou. Dobrá, to už bude řešit opravdu jiný soud. Děkuji, soud rozhodne. Přítomní, vyslechněte usnesení soudu jménem České republiky. V průběhu jednání vzal navrhovatel svůj návrh zpět. Soud skončil, můžete odejít. Jsem docela rád, že se ukázalo, že v tom Jiřina nemá prsty. No, a vazby s rodinou a s mým bráchou, snad se to časem všechno zase urovná. Jak jsem říkal, chce to čas. A paní Šmídová? Vůbec nechápu, že jí takhle hráblo. Vážně se mi hodně ulevilo, že to takhle dopadlo, protože platit 80 tisíc za něco, co jsem neudělala, to by bylo vážně šílený. A že to udělala paní Šmídová, na to nemám co říct. A holci to bude muset odpracovat zadarmo u Strejdy. Ale to je její problém. Rodinné vztahy se časem opravdu podařilo všem zúčastněným napravit. Jednoho dne se na chalupu v jižních Čechách vypravil i otec odpůrkyně, bratr navrhovatele. Po malých kručcích k sobě našli opět cestu. Navrhovatel dokonce svého bratra oslovil, aby mu udělal návrh na přístavbu letního sídla v Řecku. Společně tam pak strávili několik týdnů, během kterých si ledacos vysvětlili a jeden o druhém mnohé pochopili.